Ahoj strojaři, dnes začínáme nové téma proudění plynu a pár. Na začátek si potřebujeme uvést, jakými rovnicemi se toto proudění řídí a potom pochopit logiku podkritického, kritického a nadkritického proudění. Jdeme na to. Intuitivně chápeme, že proudění je pohyb nějaké tekutiny. V této sérii se budeme věnovat pouze plynům a parám, kapalinám to jsme se věnovali někde ve fyzice. Tady jsem si nakreslil průřez nějakým zužujícím se například kuželovým kanálem a můžeme si položit otázku, co vůbec zapříčinuje, co způsobuje to proudění. Existuje několik variant. Můžeme mít třeba tady vyšší teplotu než zde, což je třeba princip přirozené konvekce. Teplejší kapalina nebo tekutina se snaží dostat na místo té chladnější a vzniká tak proudění. Nebo ten kanál může být nějaký takovýhle svislý a vlivem vlastně gravitační síly může tady ta kapalina, po případě tekutina, stékat. Tohle to hodně funguje na kapaliny, ne už tak dobře na plyne, protože plyny jsou velmi lehké a tím pádem vliv té gravitační síly je zanedbatelný. V následujících videích se budeme zabývat prouděními, které vznikají jako následek rozdílu tlaku, kdy tady na vstupu je vyšší tlak než na vystupu a to nutí ten plyn proudit do místa nižšího tlaku. Než se pustíme do rovnic, které to proudění popisuje, tak si budeme muset stanovit některé předpoklady, za kterých to proudění budeme řešit. Prvně, při tom proudění neuniká žádné teplo do okolí ani naopak. Jo, ani žádné teplo nevstupuje do toho plynu. Takže to proudění budeme považovat za adiabatické. Zároveň při tom proudění nebudou vznikat žádné ztráty v tom plynu ani třením toho plynu o stěnu. I když ten kanál je vlastně kuželovitý, tak to médium plyne vlastně jedním směrem, jo, tady zleva doprava. Tím pádem se vlastně budeme bavit o 1D proudění. Z termomechanického hlediska ten dík, který tady probíhá, jak už jsem říkal, je adiabatický, tím pádem entropie se nemění, a pro popis toho proudění můžeme používat principy a zákony, které už jsme se naučili u adiabatických dějů, u ideálních plynů a u par. Jak jsou tedy úlohy na proudění koncipovány? Většinou máme nějaký kanál, který umožňuje to proudění, a máme tu i nějaké proudící médium. To má nějaké parametry na vstupu, a to je většinou teplota, tlak, měrný objem. Může mít zde už na vstupu nějakou rychlost tu budeme označovat C, protože kdybych používal V, tak už jsem tady v konfliktu s tím měrným objemem. No a to samé se dá říci o médiu na tom vystupním průřezu. Jo, taky tu má nějaký měrný objem, teplotu a rychlost. Tyto veličiny by ale šly spočítat nejenom na vstupním průřezu a výstupním průřezu, ale také kdekoliv podél toho kanálu. Ne, že bychom to nějak často počítali, jde mi jen o to, že se vlastně nejedná o skokovou změnu těch stavových veličin, ale o plynulou podél toho kanálu. No a poslední dvě věci, které to proudění ještě charakterizují, je hmotnostní tok toho média a ten kanál v různých místech má různou velikost průřezu. My se většinou budeme zabývat těmi kanály, které mají kruhový průřez. Takže buď to jsou nějaké regulárně kruhové díry, nebo takovéhle kuželovité kanály. Když se mrkneme na rovnice, které to proudění popisují, tak jeden z těch teoretických základů, na kterém budeme stavit, je diferenciální tvar pohybové rovnice. Není třeba ho úplně nějak držet v paměti, my se potom dostaneme ke tvaru, který budeme potřebovat velmi často, Tenhle ten tvar mi ale pouze říká, že tlaková energie se mění na energii kinetickou. Druhá rovnice, podle které se to proudění chová, je první termodynamický zákon a nám se bude obzvlášť hodit jeho druhá forma. Víme, že teplo, které projde přes hranici té oblasti, se rovná změně entalpie a technické práci. Protože to proudění je adiabatické, tedy nezdílí se žádné teplo, tak tady tento člen je nulový a tím pádem vidím, že záporně vzatá změna entalpie se rovná technické práci. Když půjdeme hloubš, tak si můžeme vzpomenout na to, že technická práce se dá zapsat jako minus V DP. No a tady naraz vidím, že to minus VDP tady máme v obou dvou těch vztazích. A dostaneme se k velmi důležité rovnici, budeme ji často používat, která mi spojuje entalpy s rychlostí. Respektive jejich změny. Když tuhle tu rovnici zintegruju, tak se dostaneme k tomu, že změna entalpie se rovná vlastně rozdílu, když to označím takhle, tak vlastně druhých mocnin rychlostí děleno dvěma. No a nakonec se ještě zbavím tady té závorky, takže se dostaneme k tomu, že H1 minus H2 rovná se, no a tady tenhle ten výraz. Tato rovnice mi říká, že energie, kterou plyn odevzdá na úkor své entalpie, se přemění do kinetické energie proudění toho média. Poslední rovnice, o kterou se budeme opírat, je rovnice kontinuity. Tam mi říká, že hmotnostní tok všude, v jakémkoliv místě toho kanálu, je konstantní a vypočítá se jako rychlost v daném místě, krát velikost plochy průřezu, krát hustota toho proudícího média v daném místě. Teďka jsme u plynu a pár, takže tady se ta hustota bude měnit. No a my, protože pracujeme spíše s měrným objemem, tak využijeme toho, že měrný objem je vlastně převrácená hodnota. Hustoty. Takže s touto formou rovnice continuity se setkáváme nejčastěji. Během dalšího odvozování sem tam se zmíním o nějakých klidových veličinách. To je označení veličin plynu, které ten plyn má, když je jeho rychlost nulová. Můžu si to třeba představit tak, že já vím, že tady v tomto místě ten plyn expanduje, že on má nějakou rychlost, tady fičí, ale někde tady na začátku je prostě velká nádoba s tím plynem, kde já o něm můžu říct, že se skoro nehybe a urychluje se až během té cesty tím kanálem. To znamená, že v tu chvíli bych vlastně uvažoval, že tady na vstupu třeba je rychlost nulová. To je mimochodem situace, se kterou se budeme setkávat velmi často. Jak ale já určím ty klidové veličiny pouze se znalosti těch veličin, které já znám v nějakém místě, kde ten plyn už má nějakou rychlost. No a já se můžu odpíchnout od tady této rovnice. Já si totiž můžu říct, že ta C1 je nulová. Tím pádem pokud znám entalpii v tom místě 2, tak si můžu určit entalpy v místě 1 jako H2 plus C2 na druhou lomeno dvěma. Můžu se zatím zase představit určitý energetický význam, že jsem měl nějakou entalpii na začátku, nějaká entalpie zbyla a část se přeměnila na kinetickou energii. V tomto případě je to vlastně měrná kinetická energie, protože tady není ta hmotnost. Je to vstažené vlastně na jedno kilo. Pokud by se jednalo o ideální plyn, tak já tu entalpii můžu zapsat pomocí vztahu CP T, No a vydělením té rovnice měrnou teplnou konstantou bych se dostal ke vztahu, který mi určí teplotu na začátku toho děje, vlastně ve stavu, kdy ten plyn měl nulovou rychlost. Když se vrátím k tomu indexování, tak jasně, jednička stav na začátku, dvojka stav na konci, ale když se bavíme o klidových veličinách, tak tam se většinou používá index 0. Jo, to je pak všem jasné, že se bavíme. O klidovém stavu. Protože už znám teplotu na začátku toho děje a ten děj byl adiabatický, tak dále můžu použít vztahy, které jsme se naučili u adiabatických dějů, aby vypočítat si i tlak v tom klidovém stavu. No a protože jeden ze základních vztahů pro adiabatické děje mi říká P0V0 na kapa, rovná se P2V2 na kapa, no tak jsem schopný si vyjádřit ten měrný objem. Na začátku. A nebo bych si ho taky mohl vyjádřit ze stavové rovnice, když znám teplotu a tlak. No a nyní se můžeme dostat k tomu nejdůležitějšímu, a to je počítání samotných parametrů toho proudění. Budeme vycházet z toho, že máme plyn na vstupu, má nulovou rychlost, tedy jedná se de facto o klidové parametry. Plyn bude proudit zužující se tryskou a dokážeme si, že ten plyn v takovéto trysce bude ze začátku zrychlovat. Jeho rychlost bude růst. U proudění mě vždy zajímají dvě věci. Jednak rychlost toho proudění na výstupu, no a poté mě hodně zajímá hmotnostní tok toho média, které teče z místa vyššího tlaku do místa o tlaku nižším. S tou rychlostí to bude asi ze začátku snažší, protože my už rovnici na vypočet té rychlosti známe. Víme, že H1 minus H2 se rovná C2 na druhou lomeno dvěma minus C1 na druhou lomeno dvěma. Protože C1 je 0, tak tenhle ten člen můžeme umáznout. A než se budu pouštět zběsile do vypočtu té rychlosti na výstupu, tak já si tuto rovnici zkusím zapsat pro nějaký obecný průřez v nějaké obecné vzdálenosti. Prostě jsme někde tady. No, a já to místo nebudu indexovat. Bude tam prostě entalpie a nějaká rychlost. Pokud by si chtěl vyjádřit rychlost proudění v tomto místě, tak celou rovnici vynásobím dvěma a odmocními. Tím pádem ta rychlost se bude rovnat odmocněně ze dvou h1 minus h. Protože se jedná o adiabatický děj, tak víme, že ta změna entalpie se dá určit pomocí. Komplikovaného vztahu, ale s tím se už hold budeme muset poprat. Takže tady tento vztah mi popisuje rychlost v nějakém obecném místě v závislosti na vstupním tlaku a měrném objemu. Potom tady ještě hraje roli poasonová konstanta, která se odvíjí vlastně od typu plynu. Víme, že třeba poasonová konstanta pro dvouatomové molekuly je zhruba 1,4. No a potom tady ještě hraje roli tlak v tom daném místě. Dobře, teďka bychom teda měli rychlost v tom obecném místě, no a co hmotnostní tok? Víme, že hmotnostní tok se dá určit jako rychlost proudění krát průřez v daném místě, lomeno měrný objem toho média v daném místě. Ten měrný objem se mění podle principu, které fungují pro adiabatickou expanzi v tomto případě. Pro ní víme, že platí P1 V1 na kapa rovná se v na kapa v tomto případě. A já si ten měrný objem můžu tedy vyjádřit jako V1 krát P1 lomeno P to celé na 1 lomeno kapa. Jo, když vlastně celou tu rovnici kapa krát odmocním. Teď tyto dvě informace dám dohromady. To, co je pod tou z zde, je vlastně rychlost. No a to, co máme tady a tady, je ten měrný objem. Pokud se divíte, proč tady ten tlak P je lomeno P1 a ne obráceně jak tady, no tak protože byl tenhle ten výraz ve tak já jsem ho vlastně převrátil a dostal ho z toho jmenovatele ven. No a teďka bude chvilku následovat ještě trocha bolestivých úprav, abych s tím mohl pracovat dál. Já teďka tenhle ten výraz vtlačím dovnitř té odmocniny a když něco dávám do odmocniny, tak to musí být vlastně na druhou. Takže to, co tady udělám, bude vypadat takto. Jo, tady, jak jsem říkal, že ten člen musím umocnit na druhou, tak ta dvojka je tedy zde. Máme tady součin mezi P P1, ještě na tuhle mocninu, a tady tímto výrazem, kde vlastně ten základ je úplně stejný. Takže já to tady roznásobím. No a když tímhletím členem násobím jedničku, tak se mi tady ten člen vlastně nezmění. No a tady Tyto dva členy mají stejné základy. No, a když se násobí, tak jejich exponenty se můžou sčítat. Ty exponenty mají stejného jmenovatele, takže nemusím převádět na společného jmenovatele. No a kapa minus 1 plus 2 je vlastně kappa plus 1. Tak to už máme skoro hotovo. No a já teďka ještě tady ten měrný objem, vtlačím dovnitř, on zase bude na druhou. Tím pádem tady se ty měrné objemy vykrátí a dostanu tady tento výraz. No a teď se dostáváme k jedné podstatné úpravě, kdy já si všechno, co je vlastně konstanta, vyhodím z té odmocniny ven, což znamená vlastně tady to 2P1V1, protože to jsou vstupní parametry. Tak ty si vyhodím ven. Ten daný průřez v tom daném místě, ten je fixně daný, ten se nemůže měnit. No a zbyde mi tady tahle odmocnina a já si ji nazvu jako psi. A tomuto psi budu říkat vytoková funkce. Je to ta část toho vztahu pro hmotnostní tok, ve kterém je schovaná vlastně jediná proměna v celé této sérii odvozování a to je tlak v tom daném místě. On je tady zvláštně schovaný v základu této mocniny ještě v podílu s tím tlakem na vstupu. Takže bude fajn, si tenhle ten vztah, nebo ten výraz, tlak v daném místě lomeno, tlak na začátku proudění, označit jedním písmenem, a to konkrétně betou, a tomuto poměru budeme říkat tlakový poměr. Tím pádem já se tenhle ten vztah můžu trochu lépe přepsat, a to tím, že za tady tenhle ten podíl dám prostě pouze betu. Když si tenhle ten předpis vynesu do grafu, tak mě bude teďka zajímat tady tahle oblast. Začneme u jedničky. Když je poměr tlaku na vstupu a toho tlaku v daném místě 1, tak hodnota té vytokové funkce je 0, což vlastně znamená, že nic neteče. Není tam rozdíl tlaku. Když ten tlakový poměr se snižuje, tedy ten tlak v daném místě je čím dál tím nižší a nižší oproti tomu vstupnímu, tak se vlastně zvyšuje ten tlakový rozdíl, zvyšuje se rychlost toho proudění a tím pádem i ta vytoková funkce a v návaznosti na to skrz tenhle ten vztah i hmotnostní tok. No ale potom se tady ta funkce obrátí, tady má nějaký extrém a klesá, což je divné, jo, protože to mi říká, že pokud bych ten tlakový rozdíl přepísk, tak toho bude postupně proudit méně a méně což za pánbu fyzikálně úplně neplatí, ale pro nás bude mít teďka hodně velkou důležitost a tady ten extrém. My víme, že extrém se v matice hledá tak, že tu funkci zderivujeme a hledáme místo, kde ta derivace je nulová. Proto abych tady tu derivaci dobře provedl, tak já si tu vytokovou funkci rozdělím vlastně na dvě odmocniny. Tím pádem tady tuhle tu první odmocninu nederivuju, protože moje proměna je to beta, ten tlakový poměr. Takže tady mi zůstane kappa lomeno kappa minus 1. No a teď je tady ošklivá složená funkce. Protože ten vnitřek odmocniny je de facto na jednu polovinu, jo, to je vlastně tady je ta odmocnina, tak víme, že derivací se nám sníží ten exponent o jedničku, bude tedy na minus jednu polovinu, a ta jedna polovina spadne před tu odmocninu. Takže tady budeme mít dvojku, a na minus jednu polovinu znamená jedna lomeno odmocnina. Takže tady máme beta na dvě lomeno kappa, minus beta na kappa plus 1 lomeno kappa. Teďka se můžeme pustit do derivace té vnitřní funkce. Tady vlastně můžu odstranit ty složené závolky, ty jsou tady trochu navíc. No a tady máme rozdíl. Dobře, rozdíl se derivuje tak, že derivujeme každý zvlášť. Takže já snížím stupeň té mocniny o jedničku, takže 2 lomeno kappa minus 1 a ten exponent mi spadne před tu proměnou. Fajn. No a tady potom máme beta na kappa plus 1 lomeno kappa minus 1. Zase snížuju ten stupeň. No a kappa plus 1 lomeno kappa mi spadne před tu betu. No a já chci najít tu situaci, respektive tu hodnotu beta, kdy ta derivace je nulová. Vypadá to otřesně, ale ono se to zjednoduší, protože ta derivace může být nula pouze tehdy, když čítatel toho zlomku je nula. Tím pádem toto neřeším, tady tahle ta odmocnina nemůže být nula, jo, to nejde, kapa prostě e, není nula, takže to, co já řeším, je tady tato rovnice, No, jak s ní budeme pracovat? Tak já vidím, že oba dva, ty členy na levé straně, jsou dělené kapou, takže kapou můžu vynásobit a tím pádem i tady odsud odstraním. Potom v těch exponentech je nějaké odčítání, takže tady minus jedna, fajn, převedu na společného jmenovatele, takže tady bude dva minus kapa, no a tady taky minus jedna převedu na společného jmenovatele, no a kapa minus kapa se mi. odečtou. Takže tady máme pouze jedna lomeno kappa. Převedu si ty výrazy na různé strany. A to, co teď chci určit, je hodnota té bety. Takže vydělím tady tou kappa plus jedna a zároveň tady doprava dostanu tenhle ten člen. Jo? takže tady bude jedna lomeno kappa jako mocnina bety a tady bude dva minus kappa lomeno kappa. Když se dělí výrazy se stejným základem, tak já můžu ty jejich exponenty odečítat, takže budu mít beta na 1 lomeno kappa minus 2 minus kappa lomeno kappa. Jmenovatele jsou stejní, takže 1 minus 2 plus kappa mi dá co? No to mi dá kappa minus 1 lomeno kappa. No a teďka, když chci vyjádřit tu betu, No tak, kdyby tady byla třeba trojka, no tak musím udělat třetí odmocninu, což znamená vlastně celou rovnici umocnit jakoby na jednu třetinu. Když tady máme tenhle, ten výraz, no tak to, co chci teďka udělat, je vlastně umocnit obě dvě strany rovnice převrácenou hodnotou toho exponentu. To znamená, že tady budeme mít 2 lomeno kapa plus 1, to celé na kapa lomeno kappa minus 1. Tohle je hodnota tlakového poměru, při kterém nastane extrém vytokové funkce. Jinými slovy, je to hodnota toho tlakového poměru, kdy rychlost bude maximální. Tomuto tlakovému poměru říkáme kritický tlakový poměr a značíme ho jako beta k. Tak, to bylo spousta odvozování, ale čemu sakra? No, důležité teďka je, co si vysvětlíme normálním jazykem. A když se podívám na ten vztah pro hmotnostní tok zde, tak mi tady fungují vlastně dvě síly metaforicky řečeno, které působí proti sobě. S tím, jak se zvyšuje ten rozdíl tlaku, tak mi roste vysledná rychlost. Zároveň, ale protože ten plyn expanduje, tak se mu zvětšuje měrný objem. On prostě zabírá více prostoru. Takže jak tato veličina tak tato veličina vlastně roste s průběhem té expanze. Tyhle ty dvě veličiny dohromady jsou svázány v té vytokové funkci a když se podívám na její graf, tak vidím, že v této oblasti ta rychlost roste rychleji, než roste ten měrný objem. No a protože ta vytoková funkce jako celek tím pádem roste, tak aby s růstem tohoto podílu byl zachovaný ten hmotnostní tok, tak mi musí klesat průřez. Proto jsem říkal, že ten plyn v zužujícím se kanálu se bude urychlovat. No, ale došli jsme k jednomu zvláštnímu poznání a to je to, že tady tento růst netrvá věčně. Od určité hodnoty toho tlakového poměru, kterou tady máme označenou jako beta kritické, začíná ten měrný objem růst rychleji, než mi roste ta rychlost, proto ta vytoková funkce jako celek klesá. Když už se tedy v tom proudění dostaneme do místa, kde už ten tlak je nižší než ten kritický tlak, který vlastně odpovídá tomu kritickému tlakovému poměru, tak pokud podíl těchto veličin klesá, tak aby byl zachovaný ten hmotnostní tok, tak zase ten průřez by musel růst. Což by znamenalo, že Tady od toho místa, kde bych teda určil, že je kritický tlak, ty kritické podmínky, bych musel přidat rozšířující se část toho kanálu. Což je vlastně princip Lavalovy dizy, kterou si ukážeme ve čtvrtém videu této série. Když se ale vrátím zpátky k tomu, co bychom si z tohle videa měli vzít. Tak, my tady máme nějaký kritický tlakový poměr. Ten závisí na tom, o jaký plyn se jedná. Pokud je kapa 1,4, což je vlastně případ dvou atomových molekul, takže třeba vzduch, tak je hodnota kritického tlakového poměru 0,528. Pokud je kapa 1,3, což bude případ vodní páry, tak kritický tlakový poměr je zase tento. No a jedna z těch nejdůležitějších částí, kterou si z toho videa odnášíme, je, že to proudění se vlastně dělí na dva typy. To první je podkritické proudění. To znamená, že ten tlakový poměr je vyšší než kritický. Dejme tomu, že bychom měli zužující se trysku, kde na začátku by byl tlak 1 MPa a tady by byl tlak 0,9 MPa. Jejich poměr je vlastně 0,9 ku 1, což je 0,9 a protože by se jednalo třeba o vzduch, tak kritický tlakový poměr by byl tento. No, vidím, že ten náš tlakový poměr je větší než ten kritický. Tak to nás na grafu té vytokové funkce dostává zhruba... No, jsme někde tady v této oblasti, ještě nad kritickým tlakovým poměrem. To znamená, že jsme ještě nedosáhli té maximální rychlosti, která je u toho proudění dosažitelná. A to taky znamená, že veškerý tenhle ten entalpický spád se přemění na kinetickou energii proudění toho plynu. Pokud bychom tady měli ale třeba 0,4 MPa, což znamená, že ten poměr by byl 0,4, tak tenhle ten poměr už je menší než ten kritický. Na grafu vytokové funkce bychom byli někde tady, což znamená, že tady na tom vystupním průřezu je dosaženo kritické rychlosti proudění. Ten graf, který jsme zakreslili tady, se v oblasti toho kritického proudění už potom chová vlastně takto, pokud se jedná o zužující se průřez. Protože my víme, že na to, abychom šli do té části tady vlevo, bychom zde potřebovali rozšiřující se kanál, což my nemáme. Tím pádem tady bude ta maximální rychlost, jaké lze u zužující se trysky dosáhnout, a to je ta kritická. Když se podívám na to energetické rozložení, tak v tom vystupním průřezu bude dosaženo kritického tlaku, protože pouze na ten může při proudění ten plyn doklesat. Ten se dá vypočítat ze znalosti kritického tlakového poměru a vidíme, že tenhle ten entalpický rozdíl se přemění na kinetickou energii toho proudění, ale tady tento už nikoli. Tady tato energie už bude zmařena tím, že ten vzduch bude expandovat a vířit a dělat různé ztráty už za tou tryskou, ale nebude se dále urychlovat. Dále by se také dalo dokázat, že ta kritická rychlost je totožná s rychlostí zvuku pro plyn o daných parametrech. Což se sem tam promítne v tom, že budu mluvit buď o kritickém nebo podkritickém, nebo někdy taky o podzvukovém proudění. Platí vlastně to, že a při podkritickém proudění jsme s těmi rychlostmi pod rychlostí zvuku. Jak přesně určovat hmotnostní tok a rychlost proudění na vystupu, si ukážeme v dalších videích specificky pro ideální plyny a pro páry. Kdybych měl ale zrekapitulovat to, co bychom si z tohohle videa měli odnést, je to, že se jedná o proudění adiabatické, tedy nezdílí se teplo s okolím a to proudění jako takové se řídí principy, které známe z adiabatických dějů buď u par nebo u ideálních plynů. Potom jsme se taky dostali k rovnici, která mi popisuje, jak se mi mění rychlost se změnou entalpie a taky jsme si zavedli rovnici kontinuity pro stlačitelná média. Taky jsme došli k tomu, co to jsou klidové veličiny a co jsem nezmínil, je to, že tady ten tlakový poměr, který máme zde zapsany, se vždycky počítá z toho tlaku na začátku. To je sice fajn, ale ten tlak je vždycky klidový. Což se v úlohách, s kterými se budeme potýkat, bude stávat relativně často. To znamená, že ten plyn na vstupu do našeho kanálu má nulovou rychlost. Dále také víme, že u proudění hraje důležitou roli tlakový poměr. Což je vlastně poměr tlaku ve zkoumaném místě a na vstupu. Jsme také schopni určit hodnotu kritického tlakového poměru, což je hodnota, při níž je dosažena maximální rychlost proudění. Při jejím překročení už se dále rychlost nezvyšuje a následná expanze už je vlastně pouze ztráta dovíření a podobných dějů. Tím se nám tedy dělí proudění na podkritické, kdy se veškerá změna entalpie přetaví do urychlení toho plynu. A kritické proudění, kdy ten tlakový poměr je menší než kritický. No a to znamená, že dosáhneme na výstupu kritické rychlosti proudění, tedy rychlosti zvuku, no a zbylá energie se zmaří v proudění za koncem té trysky.